Tak už je srpen, měsíc opuštěných bariků. Od září do července mě každou chvíli někdo volá, hladí nebo polepšuje. V srpnu přirachotí můj člověk s autem až na dvůr a vypukne boží dopuštění. Nakonec se dovnitř vejde všechno a pak baričku, pá, buď tu hodnej a hezky hlídej. A můj člověk vydráždí své vozidlo. Všichni mi zamávají a já začnu být opuštěný. Ta odpovědnost, to si neumí představit nikdo, kdo nebyl v kůži opuštěného psa, který má na obojku celé hospodářství. Kluci od sousedky patří mezi ta mláďata, která nenáležejí žádnému psovi. V srpnu však patří mně. Den co den je vodím k řece, ale až na večer, kdy u vody není nikdo než žáby. Žabí zpěv není uměleckým projevem. Žabí zpěv je jakousi inzertní rubrikou seznámení. Každý žabák totiž vyspěvuje přibližně tohle. Osamělý, inteligentní, charakterní žabák,
hledá citově založenou družku. A věříte, že se vždycky najde nějaká, která mu na to naletí? Naklade 5 až 10 000 vajíček, ze kterých se vylíhne o hodně míň pulců. Žába se totiž nevylíhne jako třeba štěně. Vyvine se z pulce a teprve, když mu ocásek upadne, je žába hotová. A portoval jsem asi 10krát a po 11. mě to už nebavilo. Tak jsem dělal, že si prohlížím elektrické vedení. To mrkáš na drát, co? Co bych mrkal? Nemrkám. Mně může být každý drát ukradený, pokud není ukradený na našem dvoře. To jsem četl. Vy jste prostě hafani a hafanama zůstanete. Yeah!